Čau všichni, tady Honza Mašný, vítejte u mýho prvního videa na mém YouTube kanále. Já se vám v rychlosti teďka pokusím představit, o co tady bude, co tady poběží. Bude tady skateboarding, bude tady snowboarding, budou tady akce, bude tady cestování a hlavně můj lifestyle. Celkově vám teďka popíšu, kdo je Honza Mašný a co se za ním skrývá. Takže čekujte tyhle témata a jdeme si to v rychlosti představit. Takže bod číslo 1 tohle kanálu rozhodně bude skateboarding. Jelikož už 15 let jezdím na tomhle prknu se 4 kolečkama a dostalo mě to pomalu do celého světa, od Číny až po Ameriku. Představím vám skateboarding, celkově skateový svět, svoje skateový kámoše, naučíme se nějaký triky, mrkneme se na závody a celkově poznáte tenhle ten skate life. Takže number one. Bod číslo 2, jednoznačně hory, snowboarding, kámoši, užívačka, mejdany, ježdění ve snowparku, Prašany, letos možná pojedu i do Japonska, což bude pro mě životní splněný sen. Tohle co všechno uvidíte samozřejmě na mém YouTube kanále taky, takže na to se těšte. Další bod tohohle kanálu bude samozřejmě cestování, neboli traveling, abych to řekl po youtubersku. Díky skateu jsem procestoval doslova celý svět, což jsem říkal vlastně na začátku, ale abych vám to teďka objasnil trošku více, tak jsem se rozhodl, každý cesty, kde pojedu, kde zrovna budu, tak udělám nějaký vlog, nějakou story, něco, co by vás mohlo bavit, protože koho samozřejmě nebaví cestování. Já nikoho takovýho neznám, takže doufám, že vás to bude bavit, takže cestování bod číslo 3. Dalším bodem, celkově myslím, že už čtvrtým bodem tohohle kanálu bude lifestyle. Můj osobní lifestyle. Samozřejmě nebudu vám ukazovat, v jakém povlečení doma spím, nebo co jsem si zrovna dal k snídani, ale spousty lidí, který potkávám často, tak se mě ptají vlastně, jak se mi daří získat třeba ten volný čas na to cestování, na ten skateboarding a tak. Je to jednoduchý. Já když jsem v Praze, tak trávím asi 90% času na kompu, to už pak nikdo nevidí na těch sociálních sítích. Takže já vám pak budu ukazovat plus minus, jak to chodí v běžném dnu a co stojí za tím, než člověk třeba vycestuje, než si užije tu srandu, kterou pak samozřejmě vidíte vy. Samozřejmě nebudu natáčet, jak 20 hodin denně koukám do počítače a vyřizuju maily a lítám po schůzkách, ale bude to třeba, jak se kluci připravují na skateový závody, co se dá podniknout třeba v Praze nebo kde zrovna jsme, co stojí za přípravou akcí a takhle. Bude toho spousta, já doufám, že to bude zajímat zrovna tebe. Tak a jsme u posledního bodu tohohle YouTube kanálu a to budou akce. Což je opět taky docela široký pojem. Těch akcí a projektů mám pod sebou docela dost. Já vám je postupně budu představovat. Projekty, který jsem pyšnej, tak je třeba plechárna Černý most, kterou jsem zakládal s Jirkou Bromem a příspěvkou organizací Praha 14 kulturní, což je první skateová hala v Praze. Do tohohle projektu vás zavedu. Je tam škola skateboardingu Černý most, a dále Grand Prix Beroun, kterou udělám s Tomášem Vintrem. Spíkuju neboli moderuju, třeba high jump, mám nějaký svoje věci třeba na hip-hop campu, Rock for People a dalších různých festivalech a tam vás všude vezmu sebou. Takže já si myslím, že vás tohle bude taky rozhodně bavit a já už končím s tímhle videem, dál vás nebudu otravovat. Užili jste si se mnou západ slunce, rozhodně to uvidíte v tomhle videu, protože jsem to začínal točit za světla a teďka zapadlo už sluníčko a je tady skoro tma. Takže díky moc za pozornost, pokud jste to dokoukali do téhle chvíle, díky moc ještě jednou a vidíme se u dalšího videa. Rozhodně mi dejte like, dejte mi koment, napište mi nějaký podněty, co bych měl natáčet nebo co zlepšit a vylepšit, je toho rozhodně dost. A samozřejmě mi dejte odběr, budu za to moc rád a vidíme se příště. Díky, čau. A už to zase pokud jsi.